Takže tím spaříme mění a pařme ke zdraví vás David u hry Modern Warfare 3 Multiplayer. Je to moje první video na kanále VarsGamers.cz. Samozřejmě je to taky neoriginální. Když si spomenu, tak vám dám do popisku odkaz, ale není to moje. Je to od nosteam.ro. Kdyby se hra sekla, nebo tak se vám omlouvám a možná bude vypadávat zvuk. Když protože se natáčel minule, tak zvuk vypadával. Vůbec nevím, co to bude dělat. No, zatím to jde dobře. Měde zvuk v pohodě, nevím, co dám. Tu hru strašně, jako nemám žádné reflexy, takže skóre budu mít třeba 4.20 nebo 3.15, to je vlastně samo, nevím. Možná se mě zadaří. Nevím, co bych k tomu řekl. Jo, myslím, že v Survival Games, úplně první video na kanále, tam Mr. Blood, nebo právě jak se jmenuje, říkal, že budu natáčet Battlefield 3 single player. Nebudu natáčet, protože mě to prostě počítač nezvládne. Nevím, co tím je. Třeba bych to ještě mohl zkusit, nevím, zkusím, možná půjde na to jednodušší. Huskama! Studna! Toto video by mělo být dlouhé 1/4 hodiny. Vidíte, moje reflexy jsou na mizivé úrovni. Ježiši. Bičoči. No, tak to je asi. No, to je jiné. Kde jste? A teďka je s našimi vrtulníky. Nikdy nikdy nenašel. Jo, single player už jsem dohrál, tak natáčel asi nebudu. Vůbec nevím, co bych měl natočit, tak mi pište v komentářů, co prostě vůbec nevím. Něco, co by můj počítač mohl rozjet na nějakou slabší hru, nebo na co rozpělo i peč. Aha. Jo, proč natáčím až teďka, že třeba Niker nebo jak se jmenuje, už má dvě videa s Chasing Widget, Blood má tři nebo dokonce čtyři, možná i pět, nevím, videí z Minecraftu. Tak já mi se nechtěl mě pořád jít do tečku, už jen sledovala ze soustředění. Že vůbec nevím, jak dlouho budu natáčet, protože to budu se dohlednout. A potom, když už jsem se konečně rozhodl na tuto hru, tak oni natáčí přes Camtasia Studio, tak mě se to strašně sekalo, tak doufám, že se to teďka sekat nebude, přes Frabs natáčet nebudu, to se bývá moc místa, začne odpovídat. A, nezačne. Minule při těch třech pokusoch mě to vždycky začalo odpovídat. Jaké jsem měla vůbec skóre? Nevím. Jo, společné video, to nevím, kdy vyjde, ale možná bysme natočili na hru Survivors. Což je něco jako Slender Multiplayer, nebo něco takového. Dozvala se nám najít, i když asi v noci potom nebudu spát.
Ale nevadí. Jste. Tak se do bodíva, tak jim zabil. Ten má VHčko. Ten má aimbota. Tak to je aimbot jak král. S cheaterama hrát nebudu. To jako ne. To jako... To kašlu s cheaterama. Je pravda, že já v hodně hrách tak cheatu, ale... Se rubujíva takým pěkně zabiju. Prostě to je ultimátní cheater 6000. Největší sranda je to být cheat. Jo, hackers everywhere. Prostě tady vám pomůžu, jenom zase cheatu. Ha, to jsi... To. Prostě, kolik mám něco nemožného, tedy přežít. Tak to. Jo, to je ten čip, to je ten. To znám. Prostě. Jo. Jenom já. Hop, skok a prostě mám to. Au. Vadí. Je asi to stopnu a údajně se stopnu hned. No, to je ten výkon, to cheater není. Jseš na? Jo, vidíte, kolik je přátelských vrtulníků. Proč asi? Protože to jsou cheatři. No, ne, to jsou bombardéry a to je tu. Ne, teda jsme nevím, nevím. Asi mě půjde blbě slyšet. Mělo by toto video mělo být AB. Je to skvělé, nebo to prostě jo, jak můžete vidět, jede to na Technogods. Jak to nainstalovat je snadné, jenom otevřete part 1 a už to je. Něco. Europhike, to prostě je úplně parádní server. Dostal jsem to, paráda. Prostě za zabití dostanete třeba 30 000 expů. Proto jsem taky level 62 nebo 3 nebo kolik. Nevím, jak jsem se vůbec k té 60 dostal. Vím, že jsem byl 52, pak se podívám. 60. No, nevadí. Další hra, co bych mohl točit, myslím. Jo, třeba s kamarádem by měl mít brzo mikrofon, tak bychom mohli natočit Garry's Mod. Že to taky není špatná hra. Ne, to je hodně dobrá hra, Garry's Mod, hodně dobrá. Třeba na longshot, 33 tisíc taky. To byl cheater. No tak polec. Zasnává. Ani co jsem dostala tady. 90. Na 0,5. Co je? Toto dělá co? UAV myslím, že nebo takhle co? Ale vím, že to je se střelit. Nebo to je se střelit. Nevím, co to dělá. Vím, že to může udělat granát, co mám, tady mám nůž. Tady si vezmu. Jseš co?
Balistická vesta. Jsem ještě nikdy v životě neměl. Řekli, že mi docela pomůže. Jak jsi viděl. Ani jsi nešprk. A ne, to jsi nám. Díky vestičko. Moc si mi nepomohla, ale zemřela jsem mojí cestu. Jo, ignorujte, nebo nezapomeňte, že já prostě nikdy mlčím a nic neříkám třeba. To, protože nejsem zvyklý na komentování her, jsem já smíte zatečně komentovat, se mě vysmíte radši za všecko. Ale. Snáš. Kde jste? Tam se jde. Kde seš? Friendly Age 6 Overwatch inbound. Já to byla to. The enemy is EMP'd. Their electronics are offline. Mám, co mám, to je flešné. Ne, to je tenhle, to vypadne, toto. Toto se stane na určitou dobu. Bývá nějak dlouho, ne? No, na určitou dobu. Be! A jo, jsem to plněl, teda. Kde jste, hoši milí? Jo, jenom kdyby někdo chtěl vidět, co si někdo nechce, natáčím přes... možná se vzpomenu. Teďka mi to vypadlo, už určitě vám taky toho hodně vypadlo. Paráda, to beru. Ježi, to je akáčo. O, stůj, počkej na mě. Počkej na mě, milý zlatý. A už mi ti někdo vyžehal. A to bylo vyžehání. Dobrá vyžírka. To si nevím jak dlouhé. A už natáčím dlouho. 20-minutové video nevadí. Jak to ukončím, tak to dlouhé bude. Ty umři. Jo, já asi budu mít na ty... Jo. Bude video, ne ode mě, od Bluda, na hru Mafia 2. Což je hodně zprostá, to já bych nikdy natočil. Stůj! Skoro celý zás jsem do stěny. Tyjo, to je asi moje nejlepší skóre. Já mám víc kilo mojí smrti, ty kokos. Tak to je teda pro mě úspěch. To se mělo s cestou ta. Aha, tady jsme se na to chodili, jak jsem chtěl jít dovnitř. Jo, jak skončí hra, tak to vypnu. Podívám se, jestli to tak ani natáčet vůbec nebudu. Takže to bych musel natáčet Minecraft, nebo přes Fraps, to jako ne. Slyšet by mě mělo jít celkem dobře. Victory! To se možná úplně vidí. Tak, finálky. A. Bylo to 6-5. Tady bych to asi ukončil. Tak, šust. Nejde. Jo. Už natáčím 15 minut. Musím vyčkat, jestli až té hra, abych to mohl ukončit.
tak to, pak to vystříhnu.